Žijeme ve stále se zrychlující době, v době rychlých informací, ve které potřebujeme daleko více analýzy a žurnalistiku, která by nás nutila zamyslet se a přemýšlet o světě, ve kterém žijeme, a to právě nabízí Respekt. Každé pondělí, když otevřu ve čtečce nebo v papírové verzi Respekt v Británii nebo tady v bytě mých rodičů na prázdninách v Čechách, užívám si právě tu možnost zpomalení, zamyšlení se nad nejednoznačností světa, ve kterém žijeme. Za to jsem Respektu vděčný.